kouzelném prostředí kostela svatého Michala Archanděla a svaté Barbory v Kozlovicích se v neděli 3. listopadu uskutečnil slavnostní koncert pěveckého sboru Cantamus. Tento výjimečný kulturní zážitek byl součástí oslav 730 let od založení obce. My jsme farní kozlovský sbor. Dali jsme dohromady písně, které svým způsobem nějakým oslovují tady místní posluchače. My to zpíváme během bohoslužeb a vybírali jsme písně, které lidé mají rádi, které se jim líbí a chceme tím způsobem oslavit 730 let obce Kozlovice. Dnes v našem kostele máme koncert našeho místního pěveckého sboru Cantamus. Je to součást oslav výročí založení obce Kozlovice. Slavíme letos 730 let a vlastně celý rok se prolíná různými akcemi, kdy vlastně naše spolky a různé umělecké skupiny tvoří program k tomuto výročí. Sbor Cantamus, známý svým bohatým repertoárem a precizním provedením, předvedl pestrý výběr skladeb, které potěšily srdce všech přítomných posluchačů. Zvláštní pozornost si získala vystoupení hostujících umělců Hany Solanské a Matěje Juchelky. Tomáš Kočko je talentovaný moravský písničkář, zpěvák, skladatel, aranžér a badatel v oblasti původní moravské a slovanské umělecké tvorby. Tomáš Kočko se věnuje především moravské hudbě, která je inspirována tradičními melodiemi a rytmy. Jeho hudba často kombinuje prvky rocku, folklóru a jazzu, což jí dodává jedinečný výraz. Atmosféra byla naplněna nejen krásou hudby, ale také duchem solidarity. Neboť výtěžek z koncertu bude věnován obcím postiženým nedávnými povodněmi. Celý ten rok je ve znamení těch oslav. My jsme de facto oslovili všechny spolky v Kozlovicích, které máme. Zda by nám nějakou svoji kulturní činností nepřispěli vlastně k těm oslavám. A samozřejmě sbor Cantamus automaticky také se přidal k těm oslavám tímto krásným koncertem, který de facto přesahuje až tím, že výtěžek tohoto koncertu bude věnován na katastrofické vlastně povodně, které prostě se v letošním roce udály. Takže jsme velice rádi, že tímto de facto i my jako obec můžeme aspoň tímto malinkým darem přispět. Chceme nějakým způsobem pomoct. My jsme už teda udělali jednu sbírku v rámci sboru, kterou jsme poslali do České Vsi a teď jsme se nějakým způsobem ještě rozhodli, že podpoříme vlastně tu Českou Ves, Jeseníky tady tímto koncertem. Toto gesto pomoci a podpory jen umocnilo smysl celé akce a připomnělo nám, jak důležité je držet pospolu i v těžkých časech. Celý večer byl oslavou nejen dlouhé historie obce, ale také lidské sounáležitosti a nezištné pomoci. Děkujeme všem, kteří se na této události podíleli a přispěli k úspěchu této krásné oslavy. Z Kozlovic, Kristýna Neulsová.